V rámci probíhající revitalizace památkové části Betlém a navazujících ploch na protějším břehu řeky Chrudimky vzniklo poblíž Orlovny nové dětské hřiště. Nese název Dětské hřiště na řekách a je již plně otevřeno veřejnosti. Dodržovat se zde však musí provozní a návštěvní řád. Hřiště je určeno pro děti od 3 do 14 let, a to pouze pod dozorem dospělého člověka. Provozovatel, tedy město Hlinsko, nenese zodpovědnost za využívání herních prvků, pohyb na hřišti a případné újmy na zdraví či majetku osob. Oplocení i ostatní mobiliář splňuje bezpečnostní požadavky na tento druh prostoru. Návštěvníci hřiště jsou povinni chovat se tak, aby neohrožovali sebe ani ostatní. Do prostoru hřiště je zakázáno vyjíždět na kolech či kolečkových bruslích. Je zde také zakázáno kouřit a konzumovat alkohol a také je sem zákaz vstupu zvířat. Osvědčení o technické způsobilosti herních prvků vždy vydá oprávněná firma po provedení hlavní roční kontroly. Dětské hřiště dodala a nainstalovala firma AB Česko Plzeň. Nerespektování zákazů vztahujících se k provozu bude trestáno pokutou až do výše 200 000 korun.